Máme 4:59 ráno, já jsem teďka někde mezi centrem Miami pláží a natáčím tohle strašně důležitý video, abyste pochopili, proč se musíte přestěhovat z České republiky. Asi jste všichni na internetu slyšeli, že v nekomfortní zóně člověk nejvíc roste. A je to extrémní pravda. Já jsem v 17 žil ve Španělsku, tam jsem se přestěhoval na nějaký krátký 3 měsíce, ale už v té době, kdy jsem poprvé v těchto letech byl někde sám, v cizí zemi, cizí jazyk, kde jsem pracoval, platil si za věci, mi to dalo úžasnou perspektivu na to, že se dá žít v cizí zemi, že tam je jiná kultura, že se tam člověk může přiučit nový jazyk a obecně to člověku rozšíří obzory, že existuje něco víc než jenom jeho rodné město. V tuhle chvíli už je to skoro 2 roky, co jsem se přestěhoval z Prahy do Ameriky. Původně jsem se sem přestěhoval s kamarádem, před 5 měsícema jsem se přestěhoval sám do Miami. Každý z vás určitě zná minimálně jednoho člověka, který může být klidně starší než vy, který má rodiče, který se o všechno postarají. Zaplatí bydlení, koupí auto, pořídí nový boty, dají dostatečně velký kapesník. A na těchto lidech si můžete všimnout jedné věci. Tyhle lidi většinou nemají dostatečnou motivaci něco v životě dělat, nemají stejný cíle jako vy, protože v tomhletom věku a v tu chvíli jediný, co chceš, koupit si první auto, koupit si hezčí boty, koupit si nový telefon. Tyhle lidi všechno tohle mají. To je strašně velká nevýhoda. I když vám to teďka může připadat nefér, tak mít všechno je strašná nevýhoda. A to úplně nejlepší, co pro vás vaši rodiče můžou udělat, je mít vás rádi, dát vám přísnou výchovu a nedat nic zadarmo. Protože to vás nutí jít ven z té komfortní zóny, najít si první práci a koupit si ty věci, po kterých toužíte. Takže vy vlastně oproti těm lidem, kteří mají všechno zadarmo, máte dostatečně velkou motivaci, aby vás to donutilo se zvednout a jít něco dělat. A když si tyhle 2 lidi porovnáme, tak zjistíte, že člověk A, který nemusel nic dělat a měl možná trochu víc zábavy a měl možná zajímavější fotky na Instagramu z dovolených, tak člověk B získal něco, co člověk A ne. Nějaký zkušenosti v práci, vydělal si nějaký svoje peníze a vůbec dělat něco, co třeba ani dělat nechce. A to je strašně důležitý. A tohle se tak nějak celý váže na to, proč by se člověk měl přestěhovat z rodného města, potažmo úplně z celé České republiky. Ta celá idea je, že člověk, hlavně když je v mladém věku, 18, 20, 25 let, se musí posunout co nejdál od své rodiny, od svých kamarádů, od svých blízkých, který můžou jakkoliv pomoct. Člověk se potřebuje posunout co nejdál z komfortní zóny to jde. Samozřejmě, tohle rozhodnutí vůbec není jednoduché. Netvrdím, že to místo musí být nutně Amerika, může to být mnohem blíž, ale za mě odstěhovat se dál je zajímavější v tom, že je mnohem náročnější se vrátit. Je to mnohem víc finančně náročný, je to mnohem víc časově náročný a je to zároveň víc nekomfortní zóna. Zákony jsou jiný, chování lidí je úplně jiný, všechno funguje jinak a člověk se musí adaptovat na úplně nový systém. A to je samozřejmě horší, než se přestěhovat někde 2 hodiny od rodného města a očekávat, že získá ty stejné zkušenosti jako člověk, co se přestěhoval přes půlku planety. Já znám lidi, kteří za mnou přišli a řekli mi: hele Lukáši, já jsem se v 18 přestěhoval z Bruntálu do Prahy, měl jsem 5000 korun v peněžence a nějak jsem to vyřešil. Což samozřejmě je super, rozhodně to není jednoduchý. Ale musíte chápat, že přestěhovat se například z České republiky do Ameriky, nebo do Asie, nebo někam takhle daleko, vyžaduje se kousnout dortu, zavřít oči a fakt to hecnout. Jo? Protože to není asi úplně o tom, bude člověk nějak brutálně motivovaný a vlastně vy vůbec nevíte, co vás tam čeká. Ideálně v té zemi nemít žádný známý a nikoho, kdo vám může pomoct. To je to nejdůležitější, protože celý ten cíl tohodle je být v co nejvíc nekomfortní situaci to jde. A teď se konečně dostáváme k tomu proč. Teďka vám to chci říct ze svýho úhlu pohledu, protože to je něco, co já jsem zažil, takže můžu z vlastní zkušenosti přesně popsat, jak to probíhá a proč je to tak strašně benefitující. Člověk prodá všechny věci, co vlastní, nějaký auto, nějaký bydlení, všechno, co nepotřebuje, našetří si nějaký peníze, super, a jste teda ready odletět. Vyřídíte si všechno, co potřebujete, odletíte, no a najednou přiletíte úplně do nějakého města, který neznáte, máte teda nějaký našetřený peníze a teďka musíte vyřešit všechno. Nějakou dopravu, nějaký bydlení, nějakou práci, nějaký příjem peněz a všechny věci okolo, aby člověk byl schopný nejenom peníze utrácet, ale zase ty peníze akumulovat a byl schopný v tom městě se nějakým způsobem uchytit a přežít. A ideálně nejenom přežít, ale
začít žít, posouvat se dál. No a když takhle člověk odjede do takovýchhle zemí, jako je Amerika, jako může být Německo, jako může být spoustu zemí, kde ten životní standard je vyšší než u nás v Česku, tak zjistí, že platit všechno těma českýma penězma, těma českýma našetřenýma korunama je docela náročný, protože v těch zemích je všechno dražší. Znamená, že se těma penězma propálíte mnohem rychleji, než jste vlastně vůbec očekávali. Sežedete si nějaký bydlení, tam musíte zaplatit depozit, 2-3 nájmy dohromady dopředu i s tím depozitem. Potom si pořídit nějaký auto. Tady v Americe, konkrétně na Floridě, moc MHDčko nebo veřejná doprava nefunguje. Ty vzdálenosti mezi věcma jsou mnohem delší. To znamená, že tady je auto vyloženě nutnost. Když si člověk pořídí auto, začne na to platit nějaký pojištění, musí si pořídit mobilní tarif, musí zařídit všechny tyhle věci, možná platit za nějakou školu, cokoliv je potřeba pro to, abyste v té dané zemi mohli být. Tak zjistíte, že ty finance odcházejí velmi rychle. No a to vás konečně dostává do toho brutálního nekomfortu. Protože vy jste počítali s tím, že vám ty finance vydrží nějakou dobu, najednou zjišťujete, že o ně přijdete mnohem rychleji a že to nebude taková sranda. No a teďka si musíte sehnat nějakou práci. Ale samozřejmě tady na vás nikdo nečeká. V žádných těchto zemích na vás nikdo nečeká. V tu chvíli vy jste cizinec. V tu chvíli vy jste ten, když to řeknu blbě, Ukrajinec v České republice. V tu chvíli vy jste, co nejspíš nedostane přednost v rámci zaměstnání. A pak, když nemáš nějaký hodně zajímavě hodnotný skill, který můžeš ze startu nabízet, tak budeš muset začít dělat práce, na který si asi v životě nebyl zvyklý, jako například úklid baráků, vytírání obchoďáků, sběr odpadků. Může to být cokoliv manuálního, co člověk nikdy nedělal a co standardně dělají a začínají dělat lidi, kteří se přestěhují do cizí země, neumějí třeba perfektně jazyk a chybí jim něco k tomu, aby vlastně získali nějakou pořádnou práci. No a tohle samo o sobě, když se člověk probouzí s pocitem, že jde do takovéhle práce, aby našetřil dostatek peněz, aby mohl zaplatit nájem, aby mohl zaplatit za auto, aby mohl zaplatit za všechny tyhle věci, s tím, že vidí svý kamarády v České republice, kteří mají všechno, kteří jezdí na dovolený, kteří si užívají, tak vás to vevnitř ničí a říkáte si, proč tohle vlastně dělám. Ale musíte pochopit, že v tu danou chvíli, čím víc vás to sere, tím je to pro vás víc benefitující a lepší. Protože tahleta agresivita, tohleto, co vás úplně dohání k šílenství, ta realita, že děláte takovouhle podřadnou práci a jste v takovéhle situaci, to je ta nekomfortní zóna, která vás nutí něco změnit, protože vy v této situaci nechcete zůstat. A když v nějaké situaci nechcete zůstat, tak je to konečně ta správná motivace pro to něco změnit. A když se vrátíme zpátky k tomu, když je člověk v komfortní zóně se svojí přítelkyní pod teplou peřinkou, kouká se na film, jí se pizza, člověk je spokojený, tak to není situace, v které je člověk nucený něco změnit. A i když má motivaci a větší cíle, tak člověk A, který má přesně tuhletu situaci, přítelkyně, má se fajn, úsměv na tváři, versus člověk B, který je někde v cizí zemi, pracuje podřadnou práci, je naštvaný, nešťastný, sere ho to. Je vám asi jasný, kdo má mnohem větší motivaci něco změnit. Je to úplně jasný, ani se o tom nemusíme bavit. A tohle je vlastně celá ta pointa. Takže člověk dělá cokoliv pro to, aby se zdokonalil v jazyku, aby udělal jakýkoliv krok k tomu, aby si zlepšil pracovní podmínky. Možná začne nějaký biznis. Možná se začne vzdělávat o nějakém biznise. A tedy. Pojďme si říct na rovinu. Není to jenom v práci. Člověk se odstěhuje a po pár měsících samozřejmě chce nový kamarády. Možná chce poznat místní holky. Chceš kamarády? Fajn. Najednou začneš zjišťovat, že tady ty lidi se ale chovají jinak. Najednou začneš zjišťovat, že ta mentalita je tady úplně jiná. Takže to, na co jsi zvyklý v Česku, že funguje v Česku, nefunguje ale tady. Mám super příklad. Tady v Americe jsou všichni hrozně usměvaví, milí a člověku se to ze startu fakt líbí. Je zajímavější, když jdete do obchodu a pokladní se na vás směje a ptá se, jak se máte, než když jdete někde do Lidlu, kde je prodavačka naštvaná, nemá dobrý den, anebo to ani není o tom, že nemá dobrý den. Je to prostě o tom, že my v Česku jsme standardně naučení se jako neusmívat, koukat skrz prsty, všechny soudit a tak dále. Takže samozřejmě povrchově vás ta situace, kde se prodavačka usmívá, baví mnohem víc a je lákavější. Ale samozřejmě to má i svoje
proti, protože všechno má svoje pro a proti. No a tady v Americe velmi rychle zjistíte, že tyhle ty usměvaví lidi, co se tu narodili a jsou zvyklí na tuhle mentalitu, tak to je hrozně povrchová záležitost. A teďka dám příklad. Já jsem žil v apartmánovém komplexu, kde byly společní grily a já jsem si tam chodil často něco grillovat a tam byl kluk, který byl fajnovej, starší než já, rozuměli jsme si, kecali jsme spolu u grilu, hodinu jsme tam grilovali a já si říkám super, takže to už jsme v bodu, kdy jako si rozumíme, tak si jako na sebe dáme nějaký kontakt, no a asi jsme kamarádi, že jo. Takhle my bychom to samozřejmě brali. Protože my v Česku, i když se na sebe nesmějeme, tak poznáme novýho člověka a po prvních 5 minutách víme, jestli ten člověk nás zajímá, jestli se s ním budeme bavit nebo ne. A pak, když jo, tak si vyměníme kontakt a s tím člověkem ten vztah nějaký prohlubujeme, ale už jakoby v tu chvíli to bereme tak, jako že navazujeme nějaký kamarádský vztah. Tady ty lidi jsou schopní se s váma bavit hodinu, 2 a pak odejít bez jediného slova, bez pozdravu a nikdy se vám neozval. A je to tím, že oni jsou tak strašně zvyklí tady na takovýto přátelský, na tyhle ty konverzace, které nic neznamenají, ahoj, jak se máš. Že pro ně nějaký povídání si hodinu u grilu nic neznamená. Pro tebe jako pro Čecha to něco znamená, protože ty nejseš zvyklý se bavit s 20 lidma na autobusové zastávce, bavit s ženskýma v obchodě a tak dále a tak dále. Pojďme si říct příklad, co se týče holek. Jsi v cizím městě, chceš poznat místní holky, líbí se ti holky, tak jdeš s nějakýma ven, fajn, jakýmkoliv způsobem, můžeš je poznat na internetu, můžeš je poznat v reálu, můžeš je poznat skrz nějaký lidi. No a teďka vlastně zjistíš, že i když umíš jazyk, dejme tomu, že umíš anglicky, nemáš s angličtinou sebe menší problém, tak ale zjišťuješ, že nějaký svoje charisma, který máš v češtině, tak ti chybí. Najednou zjistíš, že ty ale neumíš dělat takový vtipy, jako umíš dělat v jazyce, který používáš 18, 20, 25 let. No a najednou zjistíš, že vlastně celá ta vaše konverzace je takový styl interview, kde ty se ptáš na otázky a ona odpovídá. Ale jak my víme, to je něco, co holky samozřejmě nezajímá, že? Je nezajímá to, že ty neumíš dostatečný jazyk na to, aby se s tebou bavili a potažmo o tebe měli zájem. Protože tyhle hře jménem život je to hráč proti hráči. A ty holky se na to dívají tak, že hele, mě tady na internetu píše 20 kluků na Instagramu, teďka jsem venku se 7 klukem tenhle týden a ty jsi jediný, co mě nerozesmal. Je ti asi jasný, že ty nebudeš ten, s kterým ona se bude bavit a s kterým by eventuálně měla zájem řešit něco víc. No a tyhle ty situace tě opět nutěj k tomu se zlepšit, protože tohle je frustrující. Je frustrující najednou vidět, že člověk tyhle tý zemi, kam se přestěhoval, je mnohem míň ve všech aspektech, než kdy byl v té České republice. Mnohem nižší standard života, mnohem horší práce, horší sociální vazby, horší všechno. To je ta krása na tom. Člověk se musí pušnout a být v těchto situacích. Musí z toho být brutálně nasranej, aby byl ochotný něco změnit. A když člověk se kousne, nesklopí hlavu a neodstěhuje se zpátky, tak garantuju, že za rok a půl, za 2 roky tě to tak posune jako nic v životě. Protože ty nebudeš mít jinou možnost, než to změnit. Tobě to mozek nedovolí, protože ta situace je pro tebe prostě nezvladatelná. Ty odmítáš v tomhle zůstat. Samozřejmě je strašně důležitý, že všechno tohle člověk musí podniknout bez jakýkoliv finanční podpory rodičů, bez jakýkoliv finanční podpory obecně, protože o tom to celý je. Člověk musí být v nepříjemné situaci, z který se dostane ven a získá to sebevědomí, že vlastně vás nic nezlomí. Budou situace, které vás samozřejmě dostanou na kolena, ale to je celá ta pointa. Ty máš být na kolenou, ty máš vstát a ty máš pokračovat dál. A když se na ty kolena dostaneš po 6., tak pochopíš, že už se 5krát sebral. A samozřejmě, teďka spousta z vás může mít ten názor, OK Lukáši, ale já nemám zájem se stěhovat do jiné země, já nemám zájem žít někde jinde. Já miluju Českou republiku, já miluju Prahu, já tady mám rodinu. Jasně, to já taky miluju Prahu, já tam mám taky rodinu. A já nikomu neříkám, přestěhujte se a do konce života zůstaňte tam, kde jste. Ne, já pouze říkám, zvaž tu možnost, kterou máš, zvaž to, že s tím svým pasem, tam, kde ses narodil, jsi schopný cestovat skoro kamkoliv. Uvědom si, že jsou lidi na této planetě, kteří nemůžou volně bez víza nebo bez jakýchkoliv restrikcí cestovat ani do České republiky. A tvůj pas je na tom žebříčku těch pasů tak vysoko, že ty můžeš letět kam chceš, být tam, samozřejmě za různých podmínek a získat všechny tyhle zkušenosti. A můžeš se kdykoliv vrátit. Takže tohle je to, co jsem chtěl říct v tomhle videu. Můj jediný cíl je, abyste si z toho něco vzali, abyste se z toho ponaučili, abyste si to vzali k srdci a věděli, že takovéhle možnosti jsou a slyšeli to od někoho, který je v tomhle procesu, který už má něco za sebou. A jestli vás o tom zajímá něco víc, napište mi na Instagramu, napište mi zprávu, napište mi e-mail. Hrozně rád vám na to odpovím a pobavím se o tom. Tak jo, já pokračuji ve své procházce a vidíme se u příštího videa.